až ti řeknou, že to nejde, že to nezvládneš, že na to nemáš. Že všechno dobrý už tu bylo. Že sám nic nezmůžeš. A na tvoje nápady není nikdo zvědavý. Až ti řeknou, že pero není mocnější meče, spravedlnosti se nedovoláš. A svět nezměníš. I kdyby sklepal do klávesnice dnem a nocí. Až ti řeknou, že diplom dnes nic neznamená. A že stejně ví, jak to s tebou bude. Ukaž jim záda. A přijmi výzvu. Protože kam tvá cesta povede, víš jen ty. Začíná tady.